Dneska si zahrajeme challenge o 100 000 korun a cíl je jasný. Musíme přežít zombie apokalypsu, takže rozhodně sleduj až do konce. Čau lidi, já se jmenu Fizi a jak se můžete podívat, tak tohle video bude fakt hodně extrémní. Momentálně se nacházíme uprostřed lesa a přesně za jednu hodinu tady vypukne zombie apokalypsa. Takže kluci, myslím si, že budeme mít jednu hodinku na to si sehnat svoje vlastní věci, které budeme na přežití potřebovat. Každopádně lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už o žádný další takovýhle videa nepřijdete. A kluci, pojďme si společně udělat 5-vteřinovou challenge, kdy na to musíte všichni povinně kliknout. 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý, doufám, že se to stihli. Tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že hodina může začít. Jdeme na to! Tak lidi, já jsem se přestěhoval do obchodu a jdu si vybrat nějaký stan, spacák, aby mi nebyla zima. Tenhle ten polštát, který mě ochrání před zombíkama, protože má na sobě úsměv. Tak lidi, jak si můžete všimnout, tak se nacházíme u paštik a vezmu si tady to celé balení Majka paštik a pak si vezmu ještě nějaký rohlíky. Jako poslední si tady beru Fantu, abych neměl žízeň a jsem zvědavej, co si vyberu ostatní. Lidi, vůbec nevím, kam běželi kluci, ale já už jsem vybavený z domova, mám plnej baťou, mám tady tuhle zombie pistol z Fizi Shopu a sedím na místě šerifa, protože já jsem tady dneska největší boss. Teď vám ukážu, co jsem si všechno připravil. Mám tady svoje oblíbený manky pití, banana energii a takovýhle přesný dávky, mám plný baťoch. Takže jo, já jsem připravený a teď už jenom počkat na zombíky. Tak jo lidi, já jsem se rozhodl si vzít sušenky, protože si myslím, že mi tam vydrží úplně nejdýl. Kdyby jsme tam byli dlouho, tak ty sušenky fakt vydrží. Takže si beru třeba takhle, no tady ty nějaký ještě vemem, no a třeba tyhle ty. No a teď bych si zašel pro nějaký pití. K pití se vemu tenhle top topic, protože mi chutná hroznový víno a myslím si, že to vydrží. A tohle je asi můj celý nákup a jsem zvědavý, co si koupí ostatní. Lidi, já jsem se na tohle video už předem trošku vytunil, takže jsem koupil 5-litrový mošt, potom tady mám mana pitíčka, který by mi mohli dodat všechny výživové hodnoty a jako poslední jsem si sebou vzal novou Nerf zombie pistoli, kterou pokud byste chtěli, tak najdete dole v popisku na stránce physishop.cz. A lidi, samozřejmě mám u sebe mobilní telefon a napadlo mě, že bych si na ně mohl zahrát třeba Headball 2. A lidi, pokud byste chtěli hrát tuhle hru taky, tak rozhodně hrajte 26. června až 29. kdy tam bude dost zajímavý event. A ještě můžete hrát 29. do 3. července. Takže lidi, rozhodně běžte dolů, nainstalujte si Headball 2, protože je to fakt bombová hra. A myslím si, že se tady s ní dneska ještě zabavím. Tak jo, já to asi nebudu okecávat. A lidi, přijde mi, že zombíci už přicházejí. Takže kluci, začínáme! Lidi, tam už vidím nějaký zombíky, tak jedu rovnou přivolat. Tady jsem, vy potvory! Tady máš slupku! Padni, padni na zem! Lidi, právě teď dostavuju stan a docela to bude trvat, takže uvidíme. Je mi už zima, koušou tady komáři, tak já si nandám mikinu. Tak. Lidi, tam lezu. Ale co? Co mám dělat? Co mám dělat? Ten zombík asi odešel, já doufám, že odešel, protože se fakt bojím. Ani jsem si nedostal ze stana, musel jsem hned líst sem. Lidi, koukejte, tamhle je to nějaký odhrnutý, tak já se jdu podívat dovnitř. Jo, vypadá to tady docela dobře.
Je to tu útulný. Asi tady budu trávit většinu svýho času. Snad mě tu nenajdou. No, co se děje? No, ahoj Víťo, seš naživu? Jo, jsem tady schovaný. No paráda, napadlo mě, že bychom si mohli zahrát Headball 2. Co si o tom myslíš? Jo, to je super nápad. Já si odložím pistolku. Můžeme. Tak paráda, jdu si to taky zapnout. Ty jo, tak to je fakt bomba. Taky lidi, jak se můžete podívat, tak tady momentálně už nastavuju hru. Nastavím třeba tadyhle ten 9. stadion. Tak a vytvořím zápas. Doufujeme, že mi to Víťa přijme. Už se jdu připojit. Super, Víťo. A můžeme hrát proti sobě. No výborně. Vidět. Jsem fakt zvědavej, Víťo. No já taky, ale docela jsem to poslední dobou hrál. Takže no. Jsem vytrénovaný tak, abych tě porazil. Tak uvidíme, už jsem ti poslal smajlíka. Tak jo, jdeme začít. Tak, a lidi, jo, super! Jsi ne! Sakra, kdo dá první gol? Tak, ne! Sakra! Dobrý, Víťo, musím tě rychle dohnat. Super, je to 1-1. Tak. Lidi, málem jsem dal góla. Jo, super! 2-1, tak, dám Víťovi nějakou lest. Super, no teda. 3-1, lidi, prohrává. No, tak, ne, Víťo, to si děláš srandu. Snad ho vyrovnám. A, tak, vložím si brankáře do branky. Tuhle suk nazadí nemám, lidi. Super. Ty si už vyhrává 4-2. No, ne. Ne, ta branka byla zmražená. Dobrý, tak, ne, jo, ne, ach jo, sakra. Za to ještě dorovnám a vyhrám. Uf, tak, dobrý, 5-3. Tak, no, víš co, Víťo, já ti zvětším ránu. Tak, ne, dobrý, ne, sakra, to nevyužil. Tak, posledních 20 sekund. Co? No, 15 sekund do konce, Víťo. Haló? No lidi, posledních 10 sekund, to vypadá, že nad Víťou Headball vyhraju. Tak, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobrý lidi, super, tak Headball jsem vyhrál. Každopádně by mě fakt zajímalo, co se stalo s Víťou. Nejspíš ho sežral zombík. Lidi, tamhle je zase ten otravnej zombík s tím klackem, který je hrozně rychlý, jak se můžete podívat. Ale mě napadl geniální nápad, trošku se bojím, ale snad to vyjde. Až bude blíž, použiju tuhle čepici, hodím ji do dveří a pak za ním zavřu. Sledujte. A pak stop! Tak odtudíte, snad nedostane, ale já rychle mizím. Tak lidi, jak si můžete všimnout, tak stan už mám dostavený a je na čase, abych si dal svoji svačinku, rohlík s májkou. Tak. Doufám, že mě tady nikdo nenajde, protože se fakt bojím. No, já si myslím, že jsem v úkrytu. Co to je? Lidi, vypadá to, že už to začíná být fakt extrémní. Víťovi se už vůbec nemůžu dovolat, tudíž ho nejspíš zombíci sežrali. A to samý platí i s Domčou. Před chvílí jsem totiž slyšel jeho zev, což by znamenalo, že už v téhletej zombie apokalypse zbývám pouze já a Humy. Tak jsem fakt zvědavej, kdo z nás dvou to získá. Ale lidi, nebojte se, já tady u sebe mám tuhle tu nadopanou zombie nervku, tak doufám, že vydržím. Lidi, jak se můžete podívat, tak zombíci jsou teď momentálně fakt hrozně moc blízko. Upřímně, mám fakt strach, že mě sem přijdou navštívit. A zdá se mi to, nebo tamhle vzadu je Víťa. No teda, tak to vypadá, že Víťa už je skutečně taky zombík. Asi ho museli kousnout. Tak snad mě nenapadnou. Tak už mě napadla jediná možnost, vylézt nahoru, jestli se mi to teda povede. No, ale Paťo, tady budu muset se svým jídlem nechat, protože je to fakt těžký. Takže Paťo tady nechávám a jdu na to. Tak snad tam vylezu, to dřevo vypadá hodně staře. Docela jsem si máknul, ale už jsem nahoře, trošku se to tady třese, ale snad to se mnou nespadne a udrží se to i před zombíkama. Tak jo, ukážu vám teď, jaký tady mám výhled. Co, kdo to tamhle jde?
To je Fizi. Fizi, ahoj! Jde za tebou armáda zombíků! Už jsme jenom ty a já! Fakt? Kam se mám schovat? No to já nevím, ale já tě sem nepustím. A sakra, jsou tady zombíci, homi! Já nevím, jak vylez za tebou! Ne! Taková armáda lidi! Fizi s Bohem! Tak jo, vypadá to, že jsem se stal dneska opravdu vítězem. Byla to teda pořádná fuška. Bál jsem se, že sem nevylezu a že mi sežerou nějaký zombíci, protože ty byly fakt extrémní. Nakonec jsem to všechno zvládnul. No ale ztratil jsem svoji čepku, baťuk plné jídla a manky pití jsem ani neotevřel. Ale vyhrál jsem 100 000, takže za to si můžu koupit mnohem víc. I když vlastně... Kdo mi dá těch 100 000? No... Tak s tím asi už nic neudělám. Tak mi udělejte radost aspoň vy a běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a dejte tady 100 000 pro mě jako vítěze, budu za to fakt rád. A nezapomeňte kliknout hned na tlačítko odběru, vedle můžete na tlačítko zvonečku, ať o žádný takovýhle video už nepřijdete, protože třeba bude možná někdy nějaká zombie apokalypsa 2. Tak jo, mějte se hezky a zase někde čau. Počkej, počkej, scháníš nerv zbraně, barevný sliz a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku physishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už ti nic neunikne. Měj se hezky, čau!